Tak dlouho jste mě přesvědčovali, ač jste se dočkali. Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u vaší oblíbené série z FIFA Mobile. A jestli se ptáte, proč jsem se vrátil k FIFA Mobile, je to jen kvůli vám. Takže pokud mě to nebude bavit, tak stejně to budu se snažit aspoň občas točit. Točím to pro vás, jelikož vás vždycky FIFA Mobile bavila. No a já chci, aby váš můj kanál aby vás můj kanál bavil. No a dneska si vyzvedneme posilu, ale ještě předtím se podíváme, jak vypadá můj tým. Můj tým vypadá takto. V bráně Alisson, oni mimochodem asi nějak změnili chemistry pravidla, protože já jsem měl 120, když jsem skončil s tou Fifou. Ale jak si můžete vidět, tak třeba Alisson má jenom 6 chemistry, obránci 15 a levý bek Kolašinac má bohužel jenom 5, takže toho budu muset asi vyměnit. Jinak, kdo je na málo chemie, ještě levé křídlo a útočník, ale to nějak vyřešíme časem. Já jsem tu Fifu stáhl nedávno, takže to ještě úplně tak neznám. Mimochodem versus a tak jsem ještě nehrál od té doby, co jsem to stáhl, což jsou nějaký 2 dny, takže ten jsem ještě nehrál. Ligu už asi teďko nebudeme moc provozňovat, jelikož na ligu už fakt vůbec nemám čas. Snažím se jenom plnit ty eventy, no a my si teďko vyzvedneme ty hráče, o kterých jsem mluvil, ale ještě předtím se podíváme na nový event, který se jmenuje prostě den svatého Patrika, což je irský svátek, mimochodem resetuje se to jednou za tuším, že 8 hodin, je to podobné jako třeba tréninky a takovýhle věci, no a vždycky tam prostě odehráte buď versus tak, nebo 1v1, a nebo tréninky, já dělám vždycky tréninky, nebo to zabere nejméně času a já na té hře nechci trávit čas, já se snažím dělat ty věci, které se vyplatí, takže dělám jenom tyhle ty dvoje, karneval a den svatého Patrika. Tady většinou jenom koukám na reklamy a beru si ty šeky. Zápas jsem ještě nehrál, jakože já prostě do toho nechci věnovat ten čas. Jsem takový línej už, jakož prostě hraju normální Fifu, tak nemám motivaci moc hrát tuhle. Ale dneska si zvedneme jednoho skvělého hráče a to bude brazilský hrutový útočník Richarlison. My si tady vyzvedneme tyto pointy. Mimochodem budu moc rád, když mi napíšete do komentáře vaše týmy a názor na to, jestli bych měl koupit Davida De Gea do brány, až na něj vydělám, protože ten by mi dal chem na oba dva obránce, měl bych teda 120 čem, což by se samozřejmě hodilo, že jo? Takže mi určitě napište váš názor do komentářů, protože mě to zajímá. Já si myslím, že by to nebylo špatný, byť sice by to nebyl levný hráč, tak si myslím, že by se mi do toho týmu docela hodil. Takže dámy a pánové, tady je pan Richarlison, nová posila našeho týmu, je to vlastně první hráč, co mi padl po tom, co jsem stáhl tu hru. Nějak se mi to seká, já se omlouvám, mě se to seká prostě. Budu se snažit s tím něco dělat, ale mám prostě docela plnou paměť mobilu, takže pokud se to bude sekat, tak se vám fakt omlouvám. Teď ho tady dáme do týmu, vyměníme ho za Gabriela Jesuse, kterýho jsem hrál a byl super, ale tady Lens pan Richarlison nám dá samozřejmě mnohem lepší souhru i statistiky, takže se ho tam dáme. No a boosty mu vylepšovat nemůžeme, ale má 88 rating a k tomu má 7 navíc, takže vlastně 95 rated hráč, když se na to podíváme. No a to je teda naše skvodra, Milnera a Jotu mám z toho zimního eventu. Potom jsem skončil, už jenom jsem koupil Salaha, to byl vlastně poslední hráč, kterýho jsem kupoval. Od té doby jsem nic nedělal. Když se podíváme ještě na ty statistiky, tak je to fakt neskutečný hráč, jelikož já to jsem nechtěl. Já jsem se překlikl. Je vidět, že prostě ta praxe tam není, že jsem dlouho nehrál. Každopádně, když se podíváme na jeho detaily tady, tak má přes 100 pace, určitě bych řekl, možná má i přes 110 pace a ono se to fakt nějak seklo. Sakra. Omlouvám se, jestli jsou taky problémy v tom prvním díle. 102 pace, 87 shooting, 5, 4 vězdy na slabou nohu, to je pěkný. 79 passing, to je jeho slabina. 97 agility, pěkný. A 81 síla, když se podíváme, tak má 103 acceleration, 98 finishing, 101 sprint speed, 86 shot power, 90 po shooting. Pak má slabší longshoty a penalty a voleje, ale krátké nahrávky a vision má velice slušnou dribbling 107, agility 96, takže já myslím, že bude docela dobrý, i když si myslím, že časem ho možná budu měnit, tak si myslím, že to není špatné, takže abyste viděli, že to video dělám pro vás, tak si zahraju poprvé, co mám tuhletu hru, si zahraju versus a tak, takže pokud prohraju, tak se prosím vás nezlobte, fakt jsem to nehrál. Když jsem hrál naposledy, na konci prosince jsem točil jedno video, od té doby už FIFA Mobile nevyšla, takže je to nějakých 2,5 měsíce, 3,5 měsíce, 3,5 měsíce, co jsem nevydal video, ne, 2,5 měsíce,
protože je březen, že jo, takže 2,5 měsíce. Uvidíme, co nás to spojí. 94 a má lepší souhru. Teď bude problém, že mám tu 120 souhru, na kterou jsem se vždycky spolíhal, to je chyba. Ajajaj, to nám ještě zhorší šance. No, očekávám, že prohrajeme, ale tak nedá se nic dělat prostě. Zkusíme do toho dát, co nejvíc to půjde. Když se to nepovede, nevadí. Tak pojď, Coolman. 1-0. Sice hrubař vyrovnala, ale nevadí. Aspoň jsme si dali góla. KDB? Ne, rohy jsou nejhorší věc, co může být. Proč rohy strašně zdržou, to si pamatuju do teďka. Ježiš, tak to bylo špatné, prohráváme 2-1. Pojď hoď mu to. Já to budu hrát strašně jako tu FIFU, což je chyba, protože tady ta FIFA je prostě o ničem jiným. Je to 2-2, pojďme. Salah. De Bruyne, to byl špatný pas, bohužel. To ještě stihneme, nestihneme. Co koukám, tak super, taky asi není úplně ve formě, jakož stav je stále 2-2, ale jako se Richarlison nedostal k míči, což byla chyba. Pojď, tref to. Ne, netrefili jsme. Ale u míče stále jsme. Bohužel. Let's go, musíme dát gola, už to nejde. Pojď, dej mu to. Výborný pas. Jota. Jota, tref to. Ty vole, dobrý save, brankář. A bude z toho roh, a to já nechci roh, pojď, dobrou hlavu. Ne, hlavičky fakt neumím. Důležitá šance, tyko, jak skončí. 3-3, ale soupeř má další great chance. Přímák ještě umím kopat. Je to tam aspoň 4-4, že by? Ještě Milner. Milner. Bereme 5-4, ale očekávám remízu spíš. Pojď, Richarlison, poslední šance. Ne. 5-5. 5-5 remíza, to beru. Dá nám to plusový fanoušky, ale bohužel si neodvezeme takový ten skill boost pack. Ale opravdu říkám, versus za tak moc hrát asi nebudu, protože nemám k tomu nějak extra motivaci. Když se podíváme ještě mezi eventy, tak vám ukážu asi Team of the Week. Já jsem se sám na ně ještě nedíval, jaký máme tentokrát Team of the Week. Ukaž mi to. Rodriguez, Sterling, Pepe, takže nic moc Team of the Week, mimochodem mám 400 pointů, takže to je docela pěkný, takže až bude nějaký pěkný Team of the Week s nějakým pěkným hráčem, tak možná něco otevřu, ještě uvidím. Tady si můžete podívat, jak jsem na tom, Champions League, to jsem hrál jednou jenom, opravdu snažím se hrát jenom ty základní eventy, ale dneska si možná ještě tady něco odehraju, abych si tady aspoň něco malého mohl vyzvednout. Ale pro tuto chvíli je to všechno. Pokud vy chcete další díl s Fifi Mobile, tak tady nasáhejte aspoň 50 lajků, pokud tady bude 50 lajků, budu mít motivaci pro vás aspoň jednou týdně nebo jednou za 2 týdny natočit Fifi Mobile, takže pokud chcete, nebo nezapomeňte zanechat like a pro tuto chvíli to všechno, já se s vámi loučím, užijte si zbytek dne a u dalšího videa. Čau!